Radiologie používá nižší dávky záření k získání zobrazovacího vyšetření, tedy ke stanovení diagnózy. Zatímco radiochirurgie používá vysokou dávku, která má mít léčebný účinek. Méně jasný je ale rozdíl mezi radioterapií a radiochirurgií. Obě metody používají záření k léčbě, ale radioterapie aplikuje nižší dávky opakovaně, tedy každý den v průběhu několika týdnů, ale aplikace této dávky je méně přesná, tedy kromě chorobného ložiska určitou dávku obdrží i větší nebo menší část normální tkáně v okolí. Zatímco radiochirurgie aplikuje vysokou dávku záření jednorázově, ale přesně zacílenou do chorobného ložiska. A to přesné zacílení umožňuje stereotaxe. Stereotaxe je z řeckého slova a znamená zhruba tolik, co dnes vyjadřujeme zkratkou GPS, což je z angličtiny globální poziční systém, tedy uspořádaný prostor. Tedy jsme schopni ložisko přesně zacílit a dopravit dávku jenom do tohoto chorobného ložiska a ušetřením okolní tkáně je možné aplikovat dávku jednorázově.